už je tému hromadu roku, co v jednej dedine mieli divadelníckú partiu zvanú Spolek Opona. Tento teatr byl dlho pohromade a vnášal do duši místneho publika vysokú kultúru. Jak sa im ale vdala súbreta Kača Obdržálková, to sa rozpadli. Hrávali skoro každých 14 dní při vyprodanej hospode a mieli taký repertoár, jak říkal režisér Cyril Řebík, že sa mu nemohla rovnať ani talianská opera. Dávali samé dobré kuse, ktoré tahli a krev na vidlách drsla lokte Mokredenc, vražda mladej dívky v Jadzeline, králik zežral Víx, obrátil sa až v hrobie a detektívka tajemný výbuch pod Pezinu byli hry, ktorých byl autorem místní kostelník Matej Zašák. V operete Pásla vody u Stodoli měl s ohromným úspěchem solo na buben Kovář Obrúčka. Ľudia řvali, ostupné ešte měsíc potom. Jednu po druhém bubnování, jak kdyby Zulukavci vyhlašovali válku, policajt Šabla dôležito oznamoval. Na viedomosť sa dáva, aby občanstvo v hojném počtu navštívilo predstavení, ktoré sa pozádá na oslavu zlatej svadby našeho milovaného pana starosty. Hraje sa tragédia Škrk Dorži a co sa vybere, bude na zakúpení obecního kozla, protože potom starému už nic nejde. Dojděte všetci, abyste uctili zásluhy a památku našeho milovaného pana starosty. Bum, bum. Nehleďte mě do huby osle, to patrilo deckám, které kolem policajta poskakovali. A koktavý Matúš Pleskačka dodal. A zakazuje sa do potoka delať svinstvo. Starosta sa budú kúpať a zásluhy obec majú. To je vidieť na ich bruchu. Narústli im podádny mozol. Byl to najisto hlas lidu, o ktorém by sa mohlo uvažovať, ale protože sa slúbilo jídlo, pití a tancovačka, tož hojný počet občanstva byl při divadle taký, že každý fučal jak hus v 3. týdni krmení. Harvaník Francek Píšťala zahájil představení proslovem, v kterém pana starostu vyniesla až do nebe. Mlel furt dokola o jeho zásluhách, o ktorých v dedine nikto nic nevedel a nakonec mu popřál lehké odpočinutie a mu zem lehká. To sa mu aj chudákovi pripletlo do řeči, lebo deň predtým mluvil na pohřebie. Pán starosta v naškrobenej košuli a v novém lajbli sa uklonili, podekovali a divadlo začalo. Sotva sa zvýhla opona, spadl padací most, ktorý měl ale podle réžie spadnúť až na konci 3. jednání. V půlce 1. jednání ostalo pódium prázdne. Vtem tam vletela princezna Esmeralda a zapiskotala. Princu Izidore, ty si tady? Izidor to nejak poplet, lebo odešel spíš a to sa ozvalo za kulisama. Ne, už som odešel. Aby neměla princezna na jevišti dlhú chvíľu, tož už šel princ privítať. Měl na sobě brnění, které na něm hrkalo, jak když dva kostlivci zápasí na plechovej střeše. Esmeralda mu s bečem padla do náručí a Isidori zašuškal do ucha. Kruci, Kačo, nebež doopravdy, lebo ne brnění zrezaví a budem to muset zaplatit. Roztúžení sa obtúrali pod dubem a do jej lásky měl ťuka Slaví, kterého dělal pastýřu Janek. Nedočkavo žmúral v hubie plechového Slavíka a čekal na znamení režiséra. Už zahliedl mávnuči ruku, ale pískl jenom jednu, lebo stačilo, aby sa jeden ze zbrojnožů za kulisama otočil a búchl Janka Halapartu po chrbte. Plechový Slavík už Janka krkem nevyšel. Zúfalý režisér jenom zavrčal. Mordie, tož musíš, Čilkaj, dělat aspoň kukačku. Janek teda začal kúkať, ale chyba byla, že si slapal na jazyk, přeplál. To sa každú chvíľku ozvalo. Kukuč,
Popuc. No a když byli v najlepším, to Isidorovi sklaplo hledí a přivřelo princezně nos. Jak zařvala, to si můžete myslet. V druhém jednání umřel král. Dali mrtvolu do kysně, v které oponář zapomněl klešť aj s kladivem a z jednej desky trčal hřebík, který furt lézl královi do tento, no, a umřel by málem doopravdy. Lebo byl 4 hodiny prohnutý jak jitrnica, kňučal jak galík a nemohl sa dočkať konca. Zbrojnoši mieli kráľa odnést, tož dva chytili Mári a stáli proti sobě. Vypleštili na sebe oči, honem sa všetci obrátili, znova chytili Mári a dali sa na pochod. No a protože šli každý na inší stranu, tož Mári řízli aj s kráľem na zem. A tým pádem sa mu tam hřebík zarazil. Vyleděl z kysně jak vystřelený, sakroval jak hotař a řval, že mu s takým teátrem môžu vlézt na hrb. Poslední výstup zakončil tím, že sa měl princ Isidor z nešťastnej lásky zastřelit. Svakal furt ucha bambičku a rana ne ví. Prej mu kdo si naplul na kapslu. Když už cvakl po 10. a z vyvalených očí publika viděl, že sa nemôžu dočkať, aby už byl mrtvý, zastrčil pistolu za řemeň a zakňučal. Ja sa radši zapichnu. A Včírkaj honem hledal místo, kde by sa pichl, aby sa nepichl. Našel ho. Strčil si šablu pod pažu a řízl sebu o zem jak poleno. Princezna Esmeralda bolesťou nad za sebe vraždeným miláčkem měla skočiť z cimbuří. Ve skúškách byli zajvyššem 3 duchny, na které vždycky spadla, ale při představení ich tam zapomněli dát. Se zúfalým řevem nemôžu bez tebe žiť. Spadla za kulise jak jelito. V tém sále ozvala rana jak z kanóna hrozný kvikot, lebo princezna skočila starému trháčovi do bubna, na který dělali hromobíti. Režisér Cyril Hřebík chtěl po pádu princezny situáciu nejak omlúviť, tož vletel na jeviště, že to publiku vysvětlí. Ale spadl do nápovedy na slečnú učiteľku, praštil čelem na zvonek a oponář zatáhl. Ľudia byli spokojení. A kdyby pořadatelé napsali na plagát komédia, tož to měli na 100%. Nakonec sa herci mezi sebou za kulisama pobili a měl z toho byť ešte aj súd. Ale skončilo to dobře, lebo pán starosta to rozdováďaným kumštírom rozmluvili. Išlo jaro. Zem vonela, všetko začalo pušať a nalievať sa. Vtáci šviřinkali, kočky mňančali na kálenicách, kovúd sa nafúkoval a šponoval na drvách, jak kdyby mu patrili všetky slépky v dedine a muchy sa honili kolem záchoda. No všady plno lásky, jenom Janek Obrúčku byl smutný jak želva a chodil sám. Zanevřel na to hadží plémne od tej doby, co ho tá Putifárka
Anža Lízačková tak hanebno zradila. Ale to už sú 3 roky. Zrada přebolela, už aj prestal spívať svoju zamilovanú. Ani žádný neví, čo ňa bolí, ani ten pán doktor, čo ňa hojí, bolí ňa hlavička, srdca polovička. No a protože čas je najlepší doktor a na bolavé srdco je najlepší lék, živočíšne teplo a živý obklad, zahľadil sa jednu u muziky Marince Ohnicovej hluboko do očí. Třeba, že by jenom synkem chalupníka a Marinka z gruntu zahořela jak laterňa a svatý Antonínek sa na obláčku spokojno šťúril, že už zase 2 srdéčka ťukajú v jednom taktu. Nešťúrili sa ale starý Ohnica. Jedného dňa vleteli do izby jak tornádo, zabubnovali jak na prodaj drev a podali Marince ultimátum. Poď sem, ty opíco, odkdy sa slézá s tým schořem. A jak to, že ja o tom nic nevím, co? Jestli ťa z tú lúzu ešte jednu uhlédnu, až poznáš tatu. Zrúbu ťa jak financ kozu. Takú žebrotu v baráku živit nebudu. Ženicha k tobě rovného ti dovedu já. Rozuměš? Nafúkli sa, že im bombík od krku ufrngl až za pec a s brbláním odešli z izby. Marinka chuďato zlaté bečala, nebylo s ňou řeči. Ohnica dali vědět Janečkovi, kdo porúča na grunte a připomenuli, že Lestiho z jejich dcerů ešte někde nachytajú, tož ho rozkubnú jak daňovú upomínku a hodí přes plot. Ale jak už to bývá, co sa zakazuje, to najviac šmakuje. A hlavne, když ide o lásku. Ešte ten večer, ledva sa zmrklo, šústr šorec kolem zahrádky a z druhej strany sa přehúpl Janeček přes plot. Umlativne pod starým ořechem sa zešli a horké slza mísili sa na vyšívaných kvietoch Janečkovej košule. Aj Mesíček vliezol za mračno, lebo sa nemohol dívať na bolest týchto 2 mladých ľudí. A dobře, že sa skoval. Nevidel aspoň ďalší ľudskú špatnosť. Starí Ohnica, ktorí dávali pozor jak ostříž, vybiehli ze stínu a nemilosrdno švihali bičem do nešťastnej dvojice. Kolej, sakru a škrdých nadávek přitom padlo, to sa nedá říct. Janeček zaťahal zuby, ale přemohol sa jenom na chvíľku. Slovácká krev zabúřila, ruka vyletěla jak šabla a Ohnica přeletěli přes Sečkovicu, kde ostali ležat a řvali jak pominutí. Janeček obtúlil Marinku a kosárky jenom šústli nad plotem. Ohnica už viacej švíhať nemohli, lebo měli zlomenú ruku. U Ohnicu bylo tenkrát boží dopuštění a starí si všecku zlost vylévali na Marince tak, že už sa na to nedalo dívať. Nad humnama sa nesla smutná piesnička. Nad Mijavou sú 2 hviezdy jasné, u súsedu majú dívča krásne. Keď ho vidím, musím ho rekovať, sú chudobní, nesmím ho milovať. To Janeček sa pokúšal vyspívať svoju bolest. Starý Ohnica podali na Janečka žalobu a slubovali mu hroznú pomstu. Když byla trojica po delší době předvolaná k súdu, převelice sa pán súdci divili, co to majú před sebou. Starý Ohnica v novém lajbli, hubu jak Mesíček, veržinu v kútku a z každej strany jedného z mladých. Pán súdci nahlédli do protokolu, potom na tých 3 a pravili, no počúvajte, když sa tak na vás dívam, to že nijak zúřivo nevypadáte a že by ste sa chceli súdiť, no to už sa neteplu nezdá. A tož víte, pane Rado, povídaj Ohnica, ja to beru zpátky. Víte, tento, jak bych vám to pověděl, Janek je ináč dobré chlapisko a ja sem také nebý lepší a potom budu stařečkem, víte? Marinka sa stydlivo přikrývá vňáčkem a Janeček ju hladí pohledem. Odchádzajú a stařeček praví Janečkovi. Tož víš, Janku, však nic vezlem.
ale byla to facka, jak když kůň kopne. Předňama. Slunečko sa štúzi na ten boží sviet, zem je rozicovaná jak šporhel, a nebe modrúčke jak chrpa, nikde ani mráčka. Strýc Kordula vyšli ze síne na dvúr, požúrli širák z hlavy, utírajú zapotené čelo a dívajú sa přivřítýma očima kolem sebe. Punťa leží pod žebřem a je tak líný, že ani nechňapne po muchách, ktoré sa mu hoňujú kolem čumáku. Decka sa čmáchajú s husima v potoku a předháňajú sa bez šebetáni. A starostu Janek v zátočine pod mostem plaví kone. Strýc opřítí oploci zapálili fajku a vybafli s dýmem na tetku. Terézo, počúvaj, idú sa podívať do pola, jak tvrdné zrno. A vydali sa do mokrých dílu. Donďa do pola rozhliadli sa znaleckým okem dobrého hospodářa, jakému vyrústlo. U svojého sa zastavili a zbožne prohlédli svoju roční prácu, s ktorou byli opravdu spokojení. Žitečko sa vlnilo a nakláňalo strýcovi do ruky. Ulúpli jedno zrnko a zviedavo sa do neho zakúsli. Pri dobrém počasí môžu za 3 dní sejesť. Sedli si na brázdu a počúvali skřivánka, ktorý cvrlíká až kdesi v nebi. Myška nahliadala z dúrky, kto to ruší jej kráľovství, a křepelka počítala vázané konto. Kordula sa opřeli o mezník a podrimovali. Bylo jim jak kocúrovi na peci. Vtem ich probralo známé vrzání. Tidli vrz, tidli vrz, tidli vrz. To cvrček si ladil husličky zrovna strýcovi pod nosem. A protože při té muzice nebylo na spánek ani pomyšlení, napadlo jich, že by mohli provést nějakou čertovinu. V kšíru už měli jenom jediné přání, dopadnout cvrčka živého. Ani se nepohli, a dýchat přestali. Jenom jedným okem žúrali, kde je ten šumař. Za chvilku ho zahlédli, jak se převalil přes malý kamének. Zakrúžili jak ostříž, labo za zadeček a fuk s ním do škatulky ocirek. Kúšek dál začal vrzat druhý kolega a třetí. No a za chvíľku měli strýc šumařskú bandu pohromadě. To už měli v hlavě čartovský plán zesumírovaný. Hodí ich nekému oknem do chalupy. Bafaja jak fabrika s šibalským úšklepkem v kútku brali sa k večeru doma, přemýšľali, keho jenom téma huslistama nadelí. Najednou sa ťukli do čela a už to měli. Starý mládenec Ignác Pulec. To byla adresa. Moc dobře znali toho ubrblaného škarohleďu, který už před 30 rokama prohrál veselou leteru v kartách. Ľuďom sa vyhýbal, s nikým sa nezniesl a u súdu už měl aj domovské právo, lebo tam byl věčně. Však prosúdil pěkných pár měřic. Strýc docházel jak prvním chalupám, už pozorno meršili, lestí někdo nevidí. A měli štěstí. Na blízku, krom několika děcek, nebylo nikde živej duše. Rozhledli sa ešte jednu
a šuptrio do okna. A jak by sa nechumelilo, brali sa doma a spokojeno pobrúčovali. No, jenom dočkaj, ty kúdelo. Však ty ti zahrajú, že na to tak honem nezapomeneš. A mieli pravdu. Ignác Donďa z hospody zjedl hrnec kišky, kočku vyhodil do síňa a šiel spať. Ledva zhasol lampu a začal odfúkovať. Ozvalo sa do ticha izby. Tidlivrs, tidlivrs, tidlivrs. Ignác sa vyšponoval jak struna, zarazil dech a ucho veľké jak za zlatku prez ústu nastavil k muzikantovi. A zase tidlivrs, tidlivrs, tidlivrs. Vyskočil z lúžka, rožal lampu, počúva. Nic. Ticho jak v hrobie. Tož vliezol spátky do hnízda a zhasl. Když už na neho šli címoty, ozvalo sa ešte silnejší. Tidlivrs, tidlivrs, tidlivrs. Odplul, zaklel jak pohan, slézl, zapálil svíčku a vlezl pod lúžko. Krom paučina hromádek od kočky nevidel nic a ticho jak v márnici. Tak slézl z postele do rána ešte 15-krát. Susedé vypráviali, že snáď tú noc Ignác niekoho vraždil, lebo rval jak pominutý a mlátil všetkým o zemnom třísky létali, ale cvrčky nenažel. Druhú noc sa to opakovalo, jenom s tým rozdílem, že obrátil pelech na ruby, odžúril armalu od sieny a zdelal obrázky aj s hodinama. Vytrhal futra kolem dveří a vypálil svíčku všetky fuky za trávama na stropie. A cvrčci mu do toho vyhrávali. Ráno, když ľudia uvideli, to, že nebyl k poznání. Oči kalné jak steklý pes a zelený jak žabinec. A muselo ho to aj trochu nadrecnúť, lebo mluvil sám k sobie a fantazíroval. Od rána lapiel v hospode a rečnoval, že tu chajdu podpáli a bude po cvrčkoch. A tretí noc spál Ignác na húře, lebo byl tak zničený, že už sa na nohách nemohol udržať. Až za týdeň, když obrátil celú izbu na ruby, podařilo sa mu cvrčky dopadnúť. Ale to už měl ze zdi aj maltu oksápanú. A starý Kordula, že sa im tá lumpárna vydařila, byli každý deň tak spití radosťou, že ich musela stará večer vyzúvať holéne, když sa dogúľali z hospody. A tak sa jednú, když byli zase nastrojení, jak vánoční stromek v hospode, přiznali, že ty cvrčky dali Ignácovi k svátku. A to byla předposlední kapitola s huslistama. Ignác sa to doviedel, slovácká krev zabúrila, zabrzal zubama jak cvrček a strýc Kordula dostali doporučenie aj expres takú pohubie, že im vyjela z pantu a na levé ucho nečuli ešte ani 3 měsíce potom, když stáli před súdnu stolicu. Pán súdci měli s téma 2 cvrčkařama veľkú prácu, lebo Kordula sa nepřiznali, že prej to řekli v opíci. A tož to odnesol zase Ignác. Dostal za tú facku 3 dní a 100 korún na sirotky. No, Ignác na cvrčky nikdy v živote nezapomnel. Ale strýc Kordula také ne. Zima na Slovácku. Chalupy, jak kdyby přikryl bílú duchnú snihu až pod okna. Decka s jedným šlajštukem na noze lécu po potoku, strýci zvážajú z lesa drevo, tetky zametajú před chalupama a chocholúši svačujú s vrabcama na silnici. Obrázek taký, jak nám ho do čítanky namalovali majstráleš.
mrzne jenom praští a z komínu sa veselo kúří. A však ani mrzne. Liboval si Tomáš futro. Štúril sa bafál z gipsovky a spokojno sa díval na hromadu dreva. Peknúčky dvúr a na ňom ešte peknejší drevo. Rado sa podívať. A však sa nadrel, jak kúň, než ho dostal na saňách dúle z hor. No, ale včil už to má z krku a na zimu o topení postarané. Ale jeho radosť netrvala dlho. Jedného rána vyjde na dvúr, ostal Tomáš stáť jak přibitý a zúfalo sa chytil za tých pár chupů, co mu ešte na hlave ostalo. Z hromady chybilo niekoľk polenek dreva. Otočil sa jak na obrtlíku a s hřevem letel do chalupy. Babušo, brala z tej novej hromady? Ale čo ťa vede, teď máme ešte staré v šopie. Si sa krama zbúdal po chalupie, ale drevo nenašiel. Druhého dňa už ze strachem lézl z lúžka a ešte s väčším strachem nahliedal okienkem na dvor. Čeho sa najviac obával, to sa splnilo. Zase bylo pár polenek v sakroch. Tretí deň zas, štvrtý zas. Tomáš začal šediviet, mlátil dvercama jak ženich, čuchal po dvoře jak detektív Herlock Sholmes, ale zlodia ne a ne dopadnúť. Kolej nocí nespál, jenom číhal a přemýšľal, až mu v hlavě prašťalo. Kdo by to jenom mohl byť? Že by snáď súsed Šlajza? No tož pravda, nadávali si každú chvíľku přes ploť. Ať už to bylo skrz slepky či husy. A strýz měli Tomáša rádi, jak sršňa za košulu. No ale to k dokázání nestačilo. To bych přitom musel jenom dopadnúť. Ale jak ho jenom chytí, Pane Bože, daj mi rozum, lamentoval Tomáš a zúfalo sa tlúkol do hlavy. Když už nevyspáním sa sotva držal na nohách a nevedel kudí kam, najednou dostal osvítení. Vyskočil až po lampu, zavískl jak šohaj při hodách a obtúlil babušu, ktorá myslela, že sa Tomáš zbláznil, lebo ich to neudelal už 20 rokov a zavřel sa do izby. Tam, co si dlúho tajemno kutil a od toho dňa chodil s veľkým otazníkem nad hlavu a s čertovským úšklepkem v levém kútku. Čekal, jak na tah lotérie. Ale dočkal sa. Jedného dňa šli súsedka Šlajzena do šopy, nabrali náruč bílého dřevečka, rozdělali bez pohrelte oheň a richtovali sa vařiť oběd. Přiložili pár polének, rozestavili hrnce s kastrolkama a krúžlali jarteple. Teďka si veselo prospievovali a oheň veselo praskal. Ale najednou to zapraskalo, jak když hrombací. Ozvala sa taká rana, že ľudom z druhého konca dediny padala omítka ze zdí a hajný šagan, ktorý býval až u lesa v hájovni, sa ze strachem podíval k buchlovu, co sa to stama zase škaredého valí. Na Šlajzovej chalupie sa nazvihli došky a dvérka z kamen vyleteli přes dveře na hnůj. Firhanti s muškátama vysali na zahradní bránce. Kachle sa rozcíkli po izbě a zásmaška aj z máčků byli na stropě. Kočka s opáleným zadkem vletěla do pendlovek a tetka černá jak Faust, když vyletěl komínem, přeletěli přes žiglu a spadli zadkem do díže s těstem. Dým, síra, smrad. Šlajzina jenom vybřeskli. Šmarja, panenko, nedaj ňa čertom. A ostali tvrdá jak ciment. Když ich strýc po hodinovém namáčání ve škopku trochu probrali, měli oči vybúlené jak slivy, blekotali cosi opekle a smrkali víc ešte týdeň potom. Když tu ranu babuša učula, pokřižovala sa a vydechla. No ale pánbičku, milý, snáď není konec sveta. Tomáš sa spokojno zaščúril a pravil. Babuško, nic sa neboj, žádný konec sveta není, ale je konec kradení dřeva. A včil prapodivná žaloba. Strýc Šlajza žalovali. Pán súdci po přečtení protokolu sa obrátili k Tomášovi. Počúvajte, futro, je tu na vás žaloba, že ste navrtal polénka, naplnil s celným prachem a hodil Šlajzom na dvůr. Co tomu říkáte? Tomáš sa zatvářil na čisto nevinúčko a filozofoval.
Pane súci, a kto nie to môže dokázať? Videl niekto? Ja si zase môžu mysleť, že nie šlaj zakradl drevo. No vidíte, môžu mu to dokázať? Nemôžu, lebo som ho nevidel. A kdyby aj do svých polenek na svojej hromade si môžu vrtať, čo budú chcieť. A jak je Pán Bůh nade mnou, na dvůr jsem nikému nic neházal a nic jsem nevrtal. Kdyby byl rentgen na myšlenky, pán súdzi by v Tomášovej hlavě něco viděl. Ja museli rozhodnúť ináč. Počúvajte, futro, sám sú přesvědčený, že ste Polenka navrtal. Ale pro nedostatek důkazu vás musím osvobodiť. Tomáš děkuje, se spokojeným ušťořováním odchází a starý šlaj za brblů na chodbě. Herdek, včelka, abych nahlédl do všetkých polének, lebo ne ešte vyletí do luftu celá chalupa. A Tomáš dodá, no, to bys měl, člověk nikdy neví. Dobrý rok, slúnečka aj dešťa, dostatek a haluze sa pod střešňama enom ohýbali. Najnebezpečnejší vtáci krúžili kolem týchto darů přírody. Vtáci, ale bez péří. Klučíska z dediny. Vrabec je také zlodej vták, ktorý si jenom zobne. Ale když si zobne taký Francek lušňuj, to že hnedka i na stromne chybí 5 kilo. Nebylo humna, nebylo stromu, na ktorém by Francek neokoštoval. Věděl o všetkých střešňách, marulách, jabkách a hruškách v celej dedine. A když sa začali zapalovat, tož hnedka i referoval klukom a po jeho rozkazu idem na ne, ostal strom ožraný, jak kdyby naň sedli kobylky. Hotař Klásek šmuchali kolem sádku a humeni jak honící pes, ale vtáků dopadnout nemohli. Ľudia im furt nadávali, že chodí jenom ožrali a ohlédáni sa nestarajú. A to ich tak zlobilo, že ani spávať nemohli. Kolikrát za noc vyšli ven, jestli by náhodou na zlodia netrefili. Ale všecko marné, štěstí nepřálo. Vždycky jenom bolestno zavrčali. Hej, nedaj Bože, abych vás vyfištrovaní dostal do ruku. Ty zlodejské paprče bych vám ukrútil a bil bych vás nemá až dom. Zavrzali zubama a zaťali piesť. Až jednou sa podařilo. Ledva sa zmrklo, šúral sa Francek po dvoře, očíska vyvalené jak slimák a nahlédal na susedový střešne. Jak špendlík magnétu, tak sa Francek přitahoval k plotu. Rozhlédl sa na všetky strany, smík na strom a hody začali. Když sa tak spokojeno krmíl, vrzli dvierca a susedka Fukárka vyšli na dvor. Nesli nápoj prasackom a v tom ostali stáť jak flinta, co si sa im nezdálo. Oči vypleščené do halúzí, lapali chvíľku po lufte. Jak ale popadli dech, pustili putenku s nápojem, ruky im vyleteli na hlavu a zařvali, jak kdyby stúpli na vidle. Ja ty bestio škaredá, slezeš dúle?
Parchante, podhodený, zatrasený. Počkaj, ty sloto jedna. No jenom dočkaj, až ťa dopadnú, ty potvoro zgrčená. Ja to ščírkaj už vím, co za svinia nám to žere. Jak ťa chytím, to tú mlsnú hubu zliskám a zadek rozsekám, že z tebe vyletí komedian aj s bubnem soplivče. Francek nečekal. Šmík dúle, vyplazil na tetku jazyk, vykříkl, že ho majú polúbiť tam, kde sa nelúbe a jenom sa za ním zaprášilo. Tetka žvalí přes šprlate jak tigr v kleci, že Francka rozkúbnú jak skokana. Kdyby ho v tú chvíľku dostali do ruku, to snáď z neho nadelali trháček travníci. Ale druhý deň už zase nahliedal jak krutý hlavec a když sa nikde nic nehýbalo, tož hyb na plot. A hody začali znova. Súka z češenky do sebe, oblizoval sa ako kočka a nemiel ani tušení, že sa táhne škaredé mračnísko v podobe tetky Fukárky. Šúlali sa kolem plota a našlapovali jak indián, aby vtáka nevyplašili. A podařilo sa im. To už byli pod střešňu, zatočili glockem nad hlavu a vybřeskli. Ja ti dám střešní pasgřivče. A byli do Francka jak do duba. Pod Franckem sa ulomila haluza a žoh dúle. Ostal ale vysať za gate na plote a tetka ho tlúkli hlava, nehlava, jenom lunty z neho létali. Franckovo štěstí bylo, že měl prodřené pudlo, které sa mu uškubla a ostalo vysať na paléskách jak vizitka po návštevě. Dopadli jak měch od truba se zadkem oškubaným, jak když sa pelichá slépka letěl s velikým řevem dom. Ostalo po něm jenom trochu smradu, jak po čertovi a u plotu lúža. Starí lušňady žuhlédy, jak majú zlinírovanú nadejnú ratole svého rodu, vrazili k fukarom jak buch pomsty a zahromovali. A tož ty nebudeš mlátiť, decko, co ty máš, Karo? No počkaj, však ja ti to nakreslím. A kreslili, žalovali, súdili. Sviečila dívka od lušňu a Francek ešte opuchlý jak dyňa a modrý jak fiala. Musel prejsť 14 dní ležať v mokrých hadrách a dávali mu obkladky ze struhaných rtepli a z kyšky. Jak uhlédl tetku u súdu, rozcvakali sa mu zuby a honem sa drál tatíčkovi pod halenu, aby snáď ešte neco nepadlo. Pán súdci přísno pohľadli na Fukárku a pravili: tetičko, počúvajte, jak si to představujete, mláčiť kluka, až by ste ho zabili skrz pár střešní. Tetka poskočili, jak kdyby ich neso uštípilo. Čo, pane Rado, pár střešní? Vy ten pasgřivec nej ožírá celý rok a nejenom střešne, a nejenom mne, ale celej dedine. Pán súdci ale neuznali obhajobu tetky Fukárky a dodali: tetičko, možná, že máte pravdu, ale když ste to vedeli, mieli ste si nechať škodu nahradiť, ale ne byt. Tož 3 dní vězení podmínečne na 1 rok. Stríc Lušňa sa odkazujú na pořad práva civilního. Francek ešte furt držal tatu zahalenú a šuškárím: tatíčku, až dostanem bolestné za tú opuchlú hlavu, že nekúpite saslavice, košulu, holenky a aj baranicu a kus bustu. A Lušňa dodali: a počuň.
Moc rečí sa vede, vychvaľovaní, nabízaní, malebných úmel. Tetky, stríci, šohaje, devčice aj decka, všetko v jednej guči na ringu. Jarmak v mestečku. Francek břeští, že mu Jurka zjedol sladkú píšťalku a za chvíľku zase jej bečí Jurka, že mu Francek rozšlápl brožu za širáček. Turek s naježenýma fúsama, jak když pes čuchne do plín řve, jak kdyby byl na jarmaku sám a usekáva z velikej rychle tureckého medu. Za krajcar a po krajcare. A Carmen s pomalovanú hadrú na hlavi a s krúžkama v ušách hádá hlúpým ľuďom z ruky a opíca s olezeným zadkem zase táhá planéty. Však jarmaky na Slovensku sú známe svojou živosťou a moc ľudí pri nich zažilo všelijakej radosti aj zlosti. A to sa podívajme, co nám tento jarmak přiniesl. Jurka plevůj byl pakléř a pagáž, jaký nebylo daleko široko. Kde jaký švindl provést, kde koho oblafnout, na to byl Jurka kanón. A však jeho najlepší číslo bylo, že prodával na jarmaku holuby. Na ten by celkem nic nebylo. Ale háček byl v tom, že jednu páru holubů prodal najméně 20krát, protože mu vždycky doletěli špátky. A tentokrát zase prodal holúbky, řekl jim na zhledanou a vykříkl na klučiska. Jane, Joško, Francku, Ignácu, poďte to oslavit, mám holubě na návštěvě. Šohaje sa nedali dlho pobízat a vpadli do hospody na špici. Tam chutno pojedli, vínečka popili a když už byli všetci pěkně rozkohútení, to, že půjdu na jarmak provést nějakou ledačinu. Najprv si vzali na mužku Turka. Jurka sa optal, co stojí celá krychla tureckého medu a když sa dovedel, že 500 to štiel, aby mu usekl za 5 krajcarů. Však měl sotva čas uskočiť, lebo sekáč mu letěl zrovna kolem ucha. Potom uvázali opíci na ozad hrkávku a tá sa tak vyplašila, že sa uškubla zetázka a Carmen s metľou za ňou. A když už dopálili kdekoho, povídá Janek. Kluci, co tady budem furt palundovat, pojďme na kyselé, henkaj sú teďka s ohárkama. Pojďme, stejnak mám po tém víně žízeň jak velblúd, schvaloval nápad Jurka. Obstúpli škopek s velikým řečnováním. Teti, dajte mě ohárek, a mě dajte 2, a mě také. Když Ignác dojedl ohárek baňatý, jak dyňu múdro pronésl. Teti, ale u vás je to přeca jenom najlacnější. Člověk sa toho ohárka nají, vody sa přitom napije, a ešte si pri tém aj ruky umie. A Francek, ktorý měl po víne pálení, že sa napije tej kyselej vody a Jurka chtěl také vody a ešte vymýšľal. Tetko, a v Číne dajte ten najväčší ohárek, co máte ve škopku, ale musí byť veľký, jak chudého mladca cep. Tetka si vyhrnuli rukávy na jubce, chvíľku šmátrali ve škopku, najednou sa spokojeno zašúrili a pravili. Ha, už održím. To je samec. A vytáhli z cípleho potkána velikého jak kočku. Eno mu z oca zakyselá voda kapala. Jurka s očískama vyplešenýma jak vajčíska zbledli jak družbový žorec, lapl za břuch a orizek mu poskočil. Bolestno zakňučá, ruka mu vyletela jak šabla, pác tetku po chrbte, kop do škopka, hnedka obrúčky odleteli. Franckovi sa po čem si brklo, hepl za roh a ohárková voda z neho fíčala jak z kamenej žaby v zámeckém parku. Z Ignáca vyšlo, co zjedl před 14 dňama a Janek z Jošku čapieli v ulice za počtu a kropili kopřivy. No, hotová prútrž mračen. Ohárková tetka sa ale nedali jenom tak lehko poškvrniť. Vzali travnicu a šús Jurku trháčama po ušách, jenom zapišťal. Ale naježil sa jak morák a drc tetku. Hnedka ji přeletěli přes tragač. No a to byla poslední partia, kterou tetka prohráli v ohárkové mariáši. Zlomená ruka. Chodba okresního súdu uviděla 5 pasgrivců, ještě dneska i bledých jak straková zeď. Žádná medicína na světě by jim lepší střevka nepropucovala jak ohárky tetky Zalátovej. Pán súdci přešli protokol, prohlédli si Jurku aj tetku, ktorá měli ešte ruku na šátku a pravili.
chyby na oboch stranách, pleba s ohľadom na to, že šo aj zachovali, ale s divokú krviu to týdeň väzení podmienečne. A Salátová sa odkazujú na pozad práva civilného k úhrade lékařského ošetrení. Teďka sa vymlúvali, že im ten ohárek musela nejaká potfora hodiť do škopka. Ale Francek im dôvierno pošuškal do ucha. Teti, nič ste ho nedelajte. Také protáhnutí u doktora by stálo nejakú zlatku. Ale u vás sme to mieli všetci za 20 krajcarov. Co ti mám, chlapče, vypráviať? Začali stareček pagáč. Život by byl prázdny, jak moja šrajtofla, kdyby si ho človek nejakú tú komédiu trošku nevyparádil. A smutný by byl tak, jak ja, když nemám v kočičáku ani smeť tabáku. Aby nezapomněl, pošáne na paklu, lebo mne už jazyčísko svrbí, že nemôžu vydržať. Stejnak se mu škači vykúřil celý míšek Mariánkových plev a když se šel s tú vúňu kolem chlébu, to sa nám plašili kone. Už ani nevím, kolikrát jsem jim pošťal, lebo stareček si vypošťávali na věčnú oplátku. Ale dělal jsem jim rajfajzenku rád, lebo stareček mě za to dodávali duševní stravu. Nacpali si gipsovku, spokojeno zabafali a spomínali na čase, kdy měli ještě všetky zuby. No, je pravda, si také dobrý kujon. A když jsem byl taký odřezek jak ty, to jsem byl inší ražák. Jak mě učili na dědině, to všetky maměnky přede mnou skovávali dcery do skřicha a pokřižovali se jak fečertem. To si můžeš myslet, vřelo to ve mně jak v kotli. Ale zakaž, aby kvítka nerůstly. No, zakaž lásku, ale co to jsou také hlúpotiny. Býval jsem šohaj urostený jak Linda a dneska mám hubu krabatu, že už tam pro nové vrásky není místa. Byli jsme mladí a šumní, no a vširka už jsme jenom šumní. Když si nechtěl jeden přes polní přebrat galánku, však Terku Kožuchovu. Jak se mohl Gabil za ořízek, tož vyletěl zavřitým oknem a ještě vyrazil 7 palések z plota. Ale musel být tvrdý. Lebo když jsem vyletěl ven, že mu pomůžu na nohy, tož ještě se mu Kerchova na silnici záleje do paty a mračno prachu. A když už jsem byl rozjetý, to jsem s těma ostatníma pajtášama tak vrtěl po šenku, že zadkama oksápali maltu až natihli. Trochu jsem aj v hospodě představil nábytek. A hospodský bečka čapěli strachem za šentyšem jak osa na bombósi a zubama klepali jak datel. Však mě potom dobiehli. A dvakrát. A jak sa patří. Stareček si zapálil vyhaslú faju a vykládali dál. Byl jsem zase bez groša jak obyčajne a když mě hospodský uhlédli, že sedím zgrčený jak žebrák u kostela, pravili. Matúšu, kúpim drevo. Když je núza najvyšší, pomoc Boží najbližší, pravím si. A hnedka jsem sa optal, však môže byť, kde ho chcete. Až ho nadeláš, tož dojeď, pravili bečka.
To si môžeš myslieť, ak sem sa tumloval. Ani sem sa moc netočil a hýbaj do lesa. Na druhý deň k večeru sem dojel z fúru před hospodu. Hospodský chvíľku obchádzali vúz, nahlédli přes brýle na mňa a obdali sa. Co stojí tá fúra? No, je toho dobré 2 metry, tož 200. Chvíľku potichu počítali, potom vytáhli jedno pekné poleno, dali ne do ruky 5 korún a spokojeno proniesli. Tož tak, Matúšu, toto poleno sa nelúbi. Nechám si z neho spraviť rám na okne a šprlata kšenty si to zrozmlátil a ty od toho potom zapletíš. Jak nie tenkrát bylo, to sa nedá povedať. Veliké šťastie hospodský mieli, že za sebou rýchlo pribúchli dveře. Lebo sem ich vykúřil ve fajce. Hej, pravda, vykúřil. A ostalo by po nich jenom trochu smradu, jak z tých Mariánkových plev. Zlostu sem sa až dusil, abych něco neprovedl, co zaváňa paragrafem. To jsem radši práskol do koní a ujížďal do spody tak, že jsem cestu půl fúry postrácal. Šerp zlostiňa žrál, ale to ešte nemiel byť mému utrpení konec. A v Čílne stařeček vyprávěli historku, ktorá skončila súdem. Ide jednú z lesa, zastavili sa před hospodu, lebo žížeň a hlad po celodenní dřine byl veliký. Pilu, ktorú nesli přes rameno, pohľadili a pravili: Ty si pila, ja som ešte nepil. A vpadli do šenkovne. Dajte ne guláš a pivo. Že mieli stařeček na futrách sekeru, ozvalo sa za šprlatama zamrčání. Nemáme. Tož vustu. Nemáme. Herinka. Nemáme. Tvarúšky. Nemáme. Hospodská vystrčili hubu zamastenú od husy medzi dverca od kuchyňa vyvřeskli. Starý, daj mu počuňáci nevybírá. Stařeček jenom zavrzali zubama a ze sakrama vyjeli z hospody. Ale zapřísahali sa, že im to nedarujú. A nedarovali. Za nejaký čas zase ich dostali k jídlu. Nemáme a na to čekali. Rozhliedli sa po hospodi, ak kdyby něco hledali, zastavili sa na kleci s kanárkem a optali sa. Čo stojí ten kanárek? 200. Stařeček bácli šrajtoflu o stůl a dodali. Tož ho upečte. Za chvíľku sa niesla vúňa po šenkovni jak vody a hospodský šúpli před stařečka malovaný taléřek a na ňem toho malého upečenca, ktorému jenom nožky trčali. Pak až vtahli vúňu do nosa, mlazgli a prohodili. Tož nie ho ukrojte za 2 koruny. Bečka v ten moment stúhli a zbielali jak gips. Zalapali po lufte prázdnu hubu jak užovka a oči mieli vypleštené na pagáča zrovna tak, jak pagáč na nich, když si z fúry vybírali jedno poleno. Potom zažvali, že im obrázek z bavorskou krajinu spadl ze zdi, chňapli taléřek s kanárkem a búchli s ním stařečka po čele, že sa im v očách zaiskřilo. Stařeček překotili stůl, chytili šenkéřa za krk, zametli s ním hospodu, prázdnou klec im narazili na hlavu a hodili ich přešprlata za šentyš. Když vycházali z hospody, ve dveřách sa obrátili a na hospodskú, ktorá nahliedali fukem ve dveřách z kuchyne, zažvali. Nemáme! Dokáď hospodskí chodili za šentyš kolem pultu, to sa im nikdy nic nestalo, ale protože šli tentokrát přešprlata, tož byli celí dodření a dokřápaní. Tož tak sa kanárek dostal k súdu. Stařeček dostali 14 dní a škodu nahradí. Hospodská dostali žlútenku od puklej žluči, hospodskí, ktorí dostali hexnšús, chodili celé noce po kačeníku a kývali hlavu jak húpací kúň.
Strý Žufan byli s odpuštěním vdovec, podle svojho uznání zachovali šumnej letory plný peněz a ještě schopný sem tam nějakej teledačiny. Grunt měli jak hrad, pola, koně a i vinohrad, jenomže na parádu zrovna moc nedržali. Chodili usmolení jak prtísko, fúsiska neholené, furt naježené jak steklý smeták a holenky naposledy pucované, když sa ženili. Místo firhaňku měli v oknách paučiny a tihli na chalupě nahlédali přes omítku. Celé dně vysedávali v hospodě alebo ve sklepoch a iďa kolem půlnoci popijovali. Ej, umrela nežena, už sú vdovec. Dal sem ju pochovať pod jalovec. Kača Prúdková byla robka trochu obstarší. Řezali sa jí po třetí zuby. Ale iná šumná, čiperná jak jíšerka. Nohy jak maslenky a pozadí jak za 300 rínských verk. No, samá chuť. Líca krajva mléko, očiska černé jak fakír. Však když sa na chlapa podívala, tož hořál jak papírový čert. Jedného dňa mašírovali strýc přes dedinu. Přecházaja mostek, ostali jim oči na jedném fleku přibité. Kačenka malovala žúdra. Obrázek, který sa tak honem neuvidí. Nohy opálené jak čokoláda, sukně kratučké a jubka nemůže ty dívčí dary ani obestať. Žufan sa tak neoblízli ani po husím stehně, tak jak včílka, když uhlédli Kačenku na žebříku. A nebylo se ani čemu divit, když strý zahořeli jak petrolínka a poskočili jak hříbia, a i když jich přitom pichlo v chrbtě. Poškrábali sa na brade ve fúsách, rozhlédli sa kolem jak kuna, když jde na kuřacko, a když zjistili, že nikdo nejde, vykoktali. Na to, že pomož pámu, Kačenko, maluješ? Daj to, pánbu, však poďte pomoct strýčku. Hľadaj, že bych namáčal štetec, pravda, ale to bych chtěl nějakou pěknou odměnu, pravda. Však proč nedondete někdy na besedu? Zavedla Kača řeč trochu jinde a tak sladko sa ušťúřila, že strýc nevěděli, kam majú vletět. Srdce jim búchalo jak koňské kopyto v putence a zamrkotali. Ale dondu, Kačenko, pravda, že dondu. Jenom co sa netrefí chvíľa. A od tej doby sa Žufan zmienili k nepoznání. A zmienili aj piesničku a pobrúkávali si. Ej, vrca, dívča, vrca, ja sa budu dívať. Ej, jak sa nezalúbíš, budu k vám chodívať. A začali. Od tej chvíle chodili nafíntení jak ženich. Hubu furt oholenú a vymydlenú, košlu modrúčku a holenky jak špígl. Aj zhlédnúť sa v nich mohli. Krátka ťokali jak tece a byli v tém až po uši. Noce měli nepokojné, trápili ich divoké sny a převalovali sa na lůžku jak levanec na panvě, alebo hledeli do stropu a přemýšľali. Točili sa kolem Kačenky a kohút a čemu sami nechtěli věřit, sa im podařilo. Byla svajba. Svajba, jakú ľudé roky nepamatovali. 3 dní sa pilo a hodovalo. Žádný mladý sa v tejto věci nemohol rovnať starému Žufanovi. Měl peníze a mladú ženu. Ľudé krútili hlavama při svajbě a Žufan za nejaký čas po ní. Strýc byli plný štěstí, ale jenom 14 dní. Potom už jenom lapěli úpece, báňali svaje a pluli na kočku. Kača už sa neušťuřovala jak na žebři, ale začala byť natrčená, ubrblaná, všetkým třískala a netrvalo dlho, a po dedine sa začali trúsiť reči. Kača Žufanová chodí s Janem Cezanovým. Však sa to dalo čekať. Taký starý kotrmelec má už přemýšľať o rúženci. Ľudé z toho byli celí vyjevení, lebo Janek Cezan kdysi galánil Zenovku Žufanovú. A starý Žufan tejto láce nepřáli. Dcera Enovka potom utekla do Rakúza, Janek ostal slobodný. Jej, kolo osudu sakramenský Žufanem zavrtelo. Když sa jednú strýc praštili o žebřiňák a na čele im naskočila guča jak ertepla, pastír z Tatar hodili do placu. Počúvaj, Juro, zle je. Už ti začínajú púčať parohy. Žufan chťa nechťa museli o tých rečách přemýšľať. A když jednú doňďa v noci dom čuli jakýsi dupot, a přes plot, co si héplo jak jeleň, to že by přeca jenom ty parohy.
Začali si viacej kačenky všímať, lebo im bylo divné, že už nebrčí, ba že je veselejší, jak bývala. A co ich najviac žralo, byla čím dál pěknější. A včírkaj místo novomanželského ráju nastalo už u fanů hotové peklo. Starí otlúkali kaču jak píšťalku a byli sa vedne v noci, jenom glazúra z hrnců po izbě létala. Při svajbě dělali žufan grófa a včírkají odpočítávali do hrnca fazulu. Chodili ožralí každý deň a vyžváňali, že musí kaču zamordovat. Když už byla kačenka se silama v koncách, to si jednu v noci postěžovala. Janíčku, dušenko moja, zastaň sa, nebíjeňa furt pro našu lásku. A Janíček sa zastal. Ešte tej samej noci si počkal na žufana a pohľadil ich hlušňu po chrbte, že orali nosem přes celú mlatevňu. Střídale poznali Janíčka a súse skokaným to dosviečili. Pán súci hodnú chvíľu prechádzali očima z Janka na žufana a z obúch na kaču. Pokyvovali hlavu, škrábali sa ve fúsách, ale rozhodnúť museli. Janeček dostal týdeň nepodmienečne. Strýz mieli všecko. Mieli grunt, pole, vinohrad, kone aj peníze. Ale co miel Janeček, to už nemieli. Kačenka žufanovi odešla, lebo v Číli je zase ona plná šťastie, nože tatíčkem je Janeček.